jakým směrem a kam jdeme? Na procházku, na zůří. Na zůří. A to jakým směrem? Tam. Někam. Jo, tak tam. Takže popelnice, takže tam. Jdeme večer spát, až nám bude zima. A už se vracíme domů. Víte proč? Protože je zima. Strašně fouká. I když to není poznat. Honzík zapomíná. Nevzal si kudličku, nevzala ani kolíky na plachtu, až budeme spinkat. No, zapomněte věc, je to. Lišejník ti naroste. Jsem spjatá s přírodou. Máš na mleto? No co čekaj? Až se teď pocháru, zde mám nevaříme? Nevaříme. Už se teda vracíme. Kam budeme? Už je to tam za otáčkou. Tady nebyl neřízený. Ha, a voda teče, protože ještě není vůbec žádný. Žádná zima. Teče.